Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře, který vzniká díky společnosti iCetos. Já tímto velice děkuji iCetosu za to, že tahle aktivita vzniká a naše dnešní téma je Affinity Photo na iPadu. Možná jste o tomhle softwaru už slyšeli, je to aplikace určená primárně pro fotografii a grafiky, kterou konec konců i sám Apple na poslední keynote prezentoval jako dobrou ukázku toho, co všechno se dá z iPadu dneska vyždímat a jak komplexní software na iPadu jde napsat. A proto si myslím, že minimálně z tohohle pohledu si Affinity zaslouží pozornost a dneska si ho trošičku představíme. Abyste měli představu, na co se díváte, a používám poslední iPad Pro 10,5 palce, takže v zásadě ten nejvýkonnější hardware, který může být k dispozici. Zkoušel jsem v Affinity Photo zpracovávat 30-megapixelové RAVy a šlo to, fungovalo to, ta aplikace, sice když byla uvedena, tak byla chvilku nestabilní, ale ty chyby opravili a v tomhle okamžiku je ten software spolehlivý a opravdu si dokáže poradit i s opravdu velkými soubory. Než se podíváme na Affinity Photo, tak já bych udělal takovou malou tour, abyste se trošičku zorientovali, protože upravování fotek na iPadu jde dělat různými způsoby a myslím si, že je dobré si ukázat ten progres, abyste si uvědomili, v čem je síla Affinity Photo a proč stojí těch $20, co stojí, což na poměry iOS světa je poměrně hodně. Jedním z prvních veleúspěšných editorů fotografií byl Snapseed. Snapseed Apple dlouho vydával jako vzor toho, jak se má dělat uživatelské rozhraní pro iPhone a iPad, a to proto, že to uživatelské rozhraní bylo extrémně jednoduché. Což znamená, když spustím Snapseed, otevřu nějakou fotografii, kliknu jenom na tlačítko úprav a mám tady pár jednoduchých nástrojů, pár jednoduchých filtrů a je to. A když si vyberu nějakou konkrétní úpravu, třeba doladění, tak pohybem prstu nahoru dolů si vybírám funkci, pohybem doprava doleva nastavuju její intenzitu. Takhle jednoduše se dělalo uživatelské rozhraní před nějakými 5-6 lety. Takhle si to před 5-6 lety Apple představoval. Což znamená, Apple očekával, že na iPhonech a na iPadech budou velice jednoduché, přímočaré, v zásadě jednoúčelové aplikace. Dodneška mám Snapseed strašně rád a strašně rád ho používám pro takové ty rychlé úpravy fotek pro sociální sítě. Je to super a upřímně řečeno v 90% případů mi to stačí, ale nenajdete tady vrstvy, jsou tady velmi limitované lokální úpravy a podobné věci. Není to plnohodnotný grafický editor, tak jak jsme byli zvyklí z počítače. Potom druhá věc, nebo druhá kategorie, druhý level, který vznikl, jsou produkty od Adobe. Já osobně používám Lightroom, používám Photoshop Mix, používám Photoshop Fix, Photoshop Touch moc nepoužívám a Sketch upřímně řečeno taky moc ne, ale jsou to nástroje, které fungují. Když se na to podíváme, tak Adobe vytvořilo takový poměrně rozsáhlý, robustní systém, kde máte základní aplikaci Lightroom Mobile, kam si synchronizujete fotografie z počítače nebo je tam importujete z iPadu. Můžete pracovat jak s JPEGy, tak můžete pracovat z RAVy. Ty úpravy tady jsou bezstrátové, jsou propojené s počítačem, ale pořád, když se podíváme na to uživatelské rozhraní, což znamená, řeknu ano, jdeme upravovat, tak to uživatelské rozhraní je zjednodušené proti tomu, co nabízí desktopová verze. V tomhle okamžiku Lightroom Mobile nabízí tak 70% toho, co umí Lightroom na počítači. Umí těžit z toho, že použijete Apple pero, takže můžete kreslit lokální úpravy. Ty jsou tady, takže já můžu udělat to, že si vyberu, že chci měnit světlo,
barvy, efekty a podobně, ale zase na počítači Lightroom nabízí těch lokálních úprav víc. Není to úplně ideální a přestože to funguje pěkně, a tady si vyberu třeba štětec, řeknu, že chci trošičku zesvětlovat a teď si tady kreslím tu úpravu, OK, ale není to pohodlné řešení. Pořád se Adobe drží toho, co původně Apple říkal, a to bylo, dělejte pro iPad jednoduché aplikace, které se budou snadno ovládat, které budou mít přehledné, jednoduché uživatelské rozhraní, v kterých se uživatel velmi snadno vyzná a maximum plochy bude určeno pro práci jako takovou. No a pak přišla změna s tím, jak Apple uvedl iPad Pro, jak uvedl Pero, jak si možná sám uvědomil, jak silný nástroj ten iPad je, tak řekl, přátelé, teď dozrál čas, dělejte opravdu plnohodnotné aplikace, tak jak jste byli zvyklí pro počítače, dejte do iPadu tu plnou nálož, co dokážete. A jedním z prvních zástupců takhle vyhraněné věci je právě Affinity Photo. Což znamená, já když spustím Affinity Photo, tak tady mám nějaké rozpracované projekty a když kliknu na plus, tak zjistím, že to není otevřít jeden obrázek a na něm udělat pár úprav, ale že Affinity Photo nabízí opravdu všechno to, co nabízí Affinity Photo na počítači. Což znamená, vy můžete importovat fotky z knihovny fotografií samozřejmě, ale můžete importovat fotky z cloudu. Můžete skládat panoramata, což znamená, řeknete složit panorama, vyberete 10 fotek a mohou to být ravy, složíte panorama. Můžete dělat HDR-ko, můžete dělat skládání pro dosažení větší hloubky ostrosti, můžete vytvářet projekty. Je to opravdu plnohodnotný nástroj, který umožňuje všechno to, co si může fotograf a grafik představit, že by se mu mohlo hodit. To je obrovská změna. Jo? Jak v případě Snapseedu se bavíme o jednoduché aplikaci na v zásadě jednoduchou úpravu, v případě Lightroomu se bavíme o doplňku počítače nebo možná takovém jako mobilním prodloužení toho počítačového workflow. A Affinity je vlastně první z těch výrazných softwarů, který nedělá kompromis proti počítači, který říká, OK, jak jste byli zvyklí pracovat na počítači, tak si tady pracujte na iPadu a využijte toho, že ten iPad je opravdu nabušená mašina. Takže já si otevřu fotku z knihovny, vidím tady celou knihovnu a vidím tady i RAVy, které jsem naimportoval z paměťové karty rovnou do iPadu, takže já si tady vezmu jeden z těch RAVů, třeba tenhle ten, a protože je to RAV, tak se spustí vyvolání těch RAVových dat. Affinity používá tu systémovou knihovnu od Apple, takže všechny RAVy, které podporuje iOS jako takový, ty podporuje i Affinity. A já tady mám k dispozici tu fotku, mám ji tady k dispozici v plném rozlišení, tak jak jsem ji vyfotil. Takže se můžu podívat a můžu začít nastavovat to vyvolání těch RAVových dat. Takže srovnám si white balance a není to barevný posun, je to opravdu nastavení white balance při zpracování RAVu. Můžu trošku prosvětlit stíny, můžu trošičku stmavit jasy, přidat trošičku živost barev, trošičku proostřit. Já si kousek tu fotku vrátím, abych to viděl celé. Přidám si tam trošku černé a trošku zvýším celkovou expozici. V tomhle okamžiku jsem si vyvolal RAV stejně tak, jako bych to dělal v Affinity na Macu, stejně tak, jako bych to dělal v Lightroomu na Macu, není tady žádný kompromis. Takže z tohohle pohledu v zásadě tady máte plnohodnotnou náhradu počítače. Mám tady split pohled, takže se můžu podívat, jakou změnu jsem udělal. Vidíte ten obrovský rozdíl. Potvrdím, ta fotka je vyvolaná. Dostávám uživatelské rozhraní, které nemá s tím, co dřív Apple říkal o uživatelském rozhraní, mnoho společného.
Což znamená, už tady není žádná jednoduchost, už tady není žádná přímočarost a přehlednost, je to software tak, jak jste zvyklí z desktopu. Takže mám tady rozsáhlá meníčka, v kterých opravdu pracuju stejně jako na počítači. Mám tady jednotlivé nástrojové lišty, kterých je opravdu hodně, takže najednou člověk zjistí, že vlastně pracuje s opravdu plnohodnotným nástrojem. A mám tady panely, tak jak jsem zvyklý, z počítače, což znamená, můžu pracovat ve vrstvách, včetně masek, funguje nádherně. Můžu pracovat s barvami, s tím, že Affinity je jeden z prvních softwarů, který nabízí nějaký jakž takž korektní color management, což je vynikající nastavení štětců, kde využijete právě pero, kde se měří jak přítlak, tak náklon. Vynikající věc. Samozřejmě úpravy, filtry, efekty vrstev, kompletní práce s písmem, kde když se třeba podíváte jenom na seznam písem, tak zjistíte, že dneska už není v zásadě velký kompromis ani v té oblasti práce s písmem, co ještě u iOS 9 byl docela problém. Mám tady práci s exifovou informací, samozřejmě s kanály a s maskami. A je tady všechno to, co byste očekávali. Což znamená, když chci pracovat přesně, dám si 100% pohled a v tomto okamžiku vidím jednak jedné to, jak ta fotografie je reálně ostrá. Takže když tu fotku budu chtít doostřit, tak půjdu do úprav. Omlouvám se, jsem vedle. Ve filtrech řeknu doostření. Vyberu Unsharp Mask a můžu nastavit jak rádius toho doostření, tak faktor doostření, tak můžu nastavit threshold, což znamená rozdíl mezi hranou a strukturou. Můžu se podívat na předtím a potom. Takže tady krásně vidím, jak jsem tu fotku přeostřil v tomhle okamžiku. Můžu si říct jasně, rádius 80 pixelů je nesmysl. To jsem přehnal. Pojďme nastavit nějaký rozumný rádius. Takže pracuju podobně, jak jsem zvyklý na počítači. Jsou tady dokonce živé vrstvy nebo živé filtry, což je věc, která na iPadu i na tom iPadu Pro přece jenom dává trošičku tomu hardwareu zabrat, ale jsou tady, anebo potvrdím úpravu a je provedena. Stejně tak, když se podívám do úprav třeba barev, tak kromě těch automatických, které mě asi zas tak jako úplně nezajímají, tak je tady třeba lighting, který je úplně úžasně udělaný a krásně ukazuje, co všechno dokáže dneska nabídnout práce s perem. Takže já si takhle krásně můžu namířit, jak mi má přicházet nové světlo do scény, velikost toho kuželu, úhel toho kuželu. Můžu takhle pomocí točení pera krásně nastavit, kam svítím. No a samozřejmě upravím kompletní nastavení, barvu toho světla a tak dále. Opět potvrdím a jsem tam. Což znamená, tyhle ty věci fungují podobně jako na počítači. Proti MacBooku Pro, který já mám k dispozici, což znamená, je to jeden z nejvyšších modelů, je Affinity na iPadu Pro pomalejší. Je vidět, že je tam třeba sekunda, dvě, nějaká prodleva, kdy se něco počítá, pokud pracujete na datech s vysokým rozlišením, OK, ale pořád je to plnohodnotný nástroj, který mi umožňuje reálně pracovat. Já si vyberu jinou fotku a ukážeme si, jaké jsou třeba možnosti retušování, což je věc, která taky dlouho na iPadu byla problém. Tak si vezmeme třeba tadyhle tu fotku, dostanu RAW. A
A v tomhle okamžiku můžu v té fotce začít retušovat. Takže řeknu OK, RAF je správně vyvolaný. Vyberu si retušovací nástroje a vidíte, že tady nemám k dispozici jenom klonovací razítko, ale mám tady i healing brush, mám tady záplatu, mám tady odstraňování drobných vad. Je tady všechno to, co byste očekávali. Což znamená, zase je to nekompromisní řešení, které funguje. A já vyberu třeba záplatu, najdu si místo, které chci retušovat, označím záplatou, co chci odstranit, posunu a je to. Takže vidíte, že ta rychlost té práce je úplně bezproblémová a nabízí všechno to, co potřebujete. Když si ukážeme třeba, já nevím, vložení loga, což je věc, na kterou se lidi strašně často v případě iOS ptají, tak řekneme jasně, place, vyberu si fotku, kterou mám ve Photos. Já jsem tady někde měl všude připravené logo, tady mám připravené logo. A teď, když se podívám do vrstev, aha, tak ho tady ještě nemám, tak ještě jednou. Jo, já jsem zapomněl kliknout, kam se má dát, už jsme tady. Takže mám ho tady, nastavím velikost, posunu, upravím a vidíte, že mám dokument ve vrstvách, můžu s ním pracovat tak, jak jsem zvyklý z Photoshopu, z Affinity, z Pixelmatoru, z čehokoliv, co vás napadne. Takže pokud bych to takhle v rychlosti shrnul, Affinity je v tomto okamžiku ukázka toho, kam až se výkonnostně a funkčně dá na iPadu zajít. Je otázka, jestli takový workflow potřebujete, protože v mnoha oblastech pořád mám pocit, že náhrada počítače iPadem je problematická a myslím si, že iPad je skvělý doplněk počítače, ale pro spoustu uživatelů nahradit počítač iPadem může být problematické. Ale třeba v oblasti fotografie Affinity ukazuje, že když chcete, tak to jde. Že dokážete udělat software, který je opravdu plnohodnotný a dokáže krásně pracovat a využít výkon toho zařízení, využít ovládání perem. Jenom třeba to, že se podívám takhle na historii a můžu tady krásně procházet celou historií a ta věc reaguje v reálném čase, to je něco, co na iPadu ještě donedávna nebylo. Takže za mě Affinity je super volba, pokud chcete opravdu plnohodnotnou práci s fotkama na iPadu. Pokud chcete zachovat takovou tu jednoduchost a elegantnost iPadu, tak existují mnohem jednodušší softwary, jako je třeba Snapseed, který spoustě uživatelů stačit budou. A je jasná věc, že Affinity je nástroj, který je mnohem profesionálnější a musíte si zvážit, jestli takový nástroj potřebujete nebo ne. Takže to je z toho, co já jsem si připravil. Pokud máte jakékoliv dotazy, tak se ptejte. My v tomto okamžiku nemáme vyhlášené další téma. Nicméně už jsem slíbil na Facebooku, že naše další téma pro září bude využití Apple Pencil, takže určitě se těšte na Apple Pencil. A pokud byste měli jakákoliv jiná svoje témata, která by vás zajímala, tak využijte registrační formulář a napište, o čem byste chtěli vědět kolem iPhoneu, iPadu, Macu a my se pokusíme ten webinář pro vás připravit. Tak vypadá to, že nemáme v tomto okamžiku žádné dotazy. Obávám se, že jsou tady drobné technické problémy dneska s Webexem, tak minimálně bude k dispozici záznam a já se příště těším na shledanou. Mějte se.